Ahoj přátelé rybáři, tady Erik Voltemar. Dneska bych vám rád představil nový model hybridního navijáku Twin Power XD, a to verzi 4000 PG. Jedná se o hybridní verzi navijáku Twin Power, kdy společně snoubí Magnum Lightové tělo, čili odlehčenou sérii s excentrickým rotorem, díky který je ten naviják příjemný do ruky a velice lehký, ale také všechny poctivé technologie, které znáte z Core Solidového Twin Poweru, čili Infinity X-Cross, veliké ozubené kolo, silné převody, Power Gear převod na tahání větších nástrah, ale i větších ryb. Za mě velice příjemný a pohodlný power knop, ale také třeba anti-twisting ploutvičku či Duracross drag podložky v brzdě. No a právě o tenhle ten skvost budeme dneska soutěžit, a to s prodejnou Privlač Vlaším, kdy s mým kamarádem Matějem Novákem jsme se domluvili a prakticky stačí, pokud si v termínu od 10.6. do 10.7. na e-shopu Privlač Vlaším anebo na kamenné prodejně nakoupíte cokoliv. A v nákupu musí být alespoň jedna Shimano věc a tenhle nákup v minimální hodnotě 1500 korun už automaticky půjde do slosování právě konkrétně o tenhle model Twin Power XD 4000 PG. Takže přátelé, pokud chcete na novou vláčecí sezonu vyhrát opravdový vláčecí skvost, který je aktuálně novinkou, neváhejte nakupovat na Privlač Vlaším. Tento naviják se na vás bude těšit. Já vás zdravím ze Švédska a jdu si chytnout ještě jednu štiku. Ahoj.